To je neuvěřitelná statistika. 9 střel na bránu, z toho 6 gólů, ještě k tomu 4 asistence. Může se stát, že z Michala Krmenčíka opravdu vyroste útočník evropského formátu? Co si myslíte vy, jako z fanouškovského pohledu? Potenciál tam je. A znova, když nebude mít štěstí, když nebude prostě dostávat ty pravý přihrávky, když nebude prostě konstelace soupeřů, všechno, to se uvidí. Nedá se na to teďka odpovědět. Kamile. Já si myslím, že je to prostě zase, jak jsem říkal, o té hlavě prostě má pohodu, je psychicky vyrovnaný, chytil svoji šanci a když to mužstvo ví, že když je potřeba dát gol, tak mu přihrajeme a on s tím něco udělá, tak to je hrozně znát na tom hráči. To sebevědomí potom volí úplně jiný rozhodnutí v určitých situacích, kdy se musí rozhodnout během pár vteřin. To všechno dělá psychika. Je to koncový, gólový hráč. Ivo, nepřipomíná ti trošku tím, řekněme, jak proměňuje šance tvého kamaráda Vratislava Lokvence? Vždycky ten útočník musí být ve správný čas na správném místě. A to on teďka právě ukazuje, že je. A já ho úplně přesně neznám, neviděl jsem ho v zápasech, nevím, jestli je to vyloženě ten vápnový hráč, který jsou různý typy útočníků, někteří jsou spíš do vápna, který nehledají nikde žádný, řekněme, střely za vápnem a spíš opravdu čekají na svůj příležitost ve vápně a mají perfektní orientaci. No a pak jsou útočníci, jsou třeba komplexnější, kteří jsou schopní za vápnem vystřelit. Říkám, já ho tolik neviděl, neznám ho, ale nevím, jak je vysoký. Jo? Jestli ty parametry vejškový má stejný jako Vráťa třeba. Tak ne, tolik ne. To nemá, že? Vidíte, takže. Ale možná je komplexnější, že je Vráťa určitě nebyl tak rychlostně vybavený, jako je on. Ale za s tou výškou a samozřejmě v mužstvu, kterým třeba hrál v České lize, tak pro něj to bylo zase dobrý, že Sparta hrála hodně nátlakový fotbal a chodil tam hodně centrů do vápna a on pak z toho těžil. On je jenom mom a třeba Horst Siegel a podobně v jeho generace. Takže těžko soudit, jestli to jsou stejný typy. Řekl bych, že ne úplně. Pro český fotbal je to nedostatkové zboží mít takového hroťáka, útočníka, gólového hráče. Je pravda, že od doby Honzy Kulera a Milana Baroše v reprezentaci takového stabilního kluka, který by dával pravidelně gól, nemáme. Takže je jenom dobře, kdyby Krmenčík navázal nejen v Plzni na takovýhle výkony, ale i v reprezentaci a mohli jsme s ním počítat jako třeba s útočníkem číslo 1 do reprezentace, nebo prostě my nemáme útočníky moc. Je Šik, který se jako udělal fantastický rok, ale teď jo, zase nový klub, je to zraněný, takže uvidíme pro ten nároďák, jak to bude dál, ale mně se u Krmenčíka líbí to, že mě připadá, že je týmový hráč, dobrý týmový hráč, že pracuje dobře pro mužstvo, umí si pokryt balón, je silový hráč, je rychlej, zakončení, má chuť do zakončení, jo, takže když má sílu, tak je hodně nepříjemný a zaslouženě, myslím, že dal 6 gólů, že vede do tabulku střelců a to, že týmový hráč dal i 4 asistence, to není jako na útočníka, to je skvělý, že tady je vidět, že hraje pro tým, takže já si myslím, že Plzeň si mne ruce, že ho mají, protože ten začátek, dobrý začátek sezóny jde vyloženě za ním. A byla varianta i, že byla nabídka ze Slávie, že jo, aspoň se o tom psalo za hodně peněz. No tak je vidět, že jsme aspoň to viděli dobře. 80 milionů korun. No. Tak je vidět, že jsme Slávie chtěli utratit 80 milionů korun za dobrý hráče, takže protože jsme taky utratili nějaký peníze, které se mi moc nelíbily za nějaký hráče, tak jako Sparta, takže myslím si, že my jsme byli štědrý letos, jak Sparta, tak Slávie a zatím jsme 8 a 10 bodů za Plzní, tak uvidíme, jak to půjde dál. Vypadá to, že ta situace vypadá tak, že bude muset porazit tu Plzeň, jak Sparta, tak Slávie, aby jsme... A ani to nemusí stačit, ale... No to by stačilo, kdyby Sparta i Slávie porazila jako na Plzeň, tak si myslím, že by to bylo dobrý, že by to stačilo.